Z autobusu, kdy tady je Lego všeho RPG. Lidi, dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude lidi další reakce na komentáře. Ty jo, už to dlouho nebylo. Každopádně lidi, dneska budeme reagovat komentáře na tady. Každopádně, jak si můžete všimnout, je tady. Dal jsem ji do popisku na ty kanál, takže určitě to rozklikněte. A dejte jí samozřejmě odběr, protože si to určitě slouží. Takže lidi, jak můžete vidět, funguje to. Takže lidi, jen se nebojte, samozřejmě lidi, vím úplně všechny příkazy, jak dát na příkaz na kanály, prostě lidi, vím úplně všechno, jenom pomocí takové speciální věci. Každopádně lidi, zjistil jsem si to skoro sám, jak dát na ty kanál na popisku, každopádně můžete si to ode mě okopírovat a můžete jít když tak dát odběr. A můžete to ode mě okopírovat a dát si pod svoje vlastní video ten odkaz na kanál. Samozřejmě lidi, doufám, že se vám dnešní video bude líbit, protože Hurko, nebo spíše Tralaxin 107, jak si se mnou hrál, tak si docela mě zklamal. Pokud lidi, nebudu vám říkat problémy, protože nechci mít tady lidi žádné problémy. Každopádně lidi, jdu si jen reagovat na tady na komentáře. A lidi, jsem zvědavý, co tady tomu řekne LPS na ty nebo na tkavé hrách spíše. Jak tomu tomu řekne. To jsem lidi fakticky zvědavý. Přeju krásné 100% vztah s Naty a dospěl jsem k čem. Řeknu, učit se hodně a nemít holku. Když budeš mladší, spíš reálnou holku a děvkou tady ne. Já to tady lidi všechno rozflákám. Co mi to sakra napsal za krávovinu? Já to tady celý rozmlátím. Já to Hurka 007 zabiju. Co pak tady bude tak psát takovýhle věci o mé holce? Co pak bude psát takovýhle věci? O mojí kamarádce, co to sakra o ní píše? Tak lidi, teď mě teda hodně naštval. Jen si počkej, já ti však do popisku nedám tvůj kanál. Jen si je myslí, jo? Každopádně lidi, teď jdeme na ty lepší komentáře od Natky ve hrách. No prčic. Každopádně lidi, má Natka ve hrách, má ještě druhý kanál, mimochodem to je taky informace další. Mě z toho tečou slzy, já vím. A proč se odpojila? Každopádně možná se ptáte, co to znamená. Víte, já jsem s ní hrál Roblox a najednou se odpojila, tak jsem se jí zeptal. A potom mi napsal, že se mi, že se mi sekl tablet, potom já se připojím, až se dokoukám, potom jsem jí odepsal, už jsem se odpojil, ale za chvíli se připojím a potom tady ten Tralax mi napsal brčící smajlíky, protože byl moc smutný z toho, co se stalo. Potom jsem LPS na ty napsal, už jsem se připojil a potom mi ona napsala OK. A potom jsem jí ještě napsal láskou, uvidíme si zítra. No a lidi, to bylo potom všechno. No, samozřejmě, aby to lidi toho nebylo málo, tak samozřejmě budeme reagovat samozřejmě i na další videa, kde mi psala LPS na ty samozřejmě i na ten další díl. Každopádně lidi, možná vám dám i do popisku kanály mých kamarádů ze školy, možná vám dám do popisku i jejich kanály. Každopádně já vám řeknu své kamarády ve škole. Jsou to taky youtubeři, podle mě mají docela hodně, sice nemají tak tolik odběratelů, ale mají zase hodně dobré videa, hodně zhlédnutí, ale málo odběratelů, bohužel. Takže lidi, budu moc rád, když budete odebírat Dave'a Mafiana, Gixera, Zeleného Lloyda, to bohužel asi nebudete moci odebírat. Každopádně lidi, podívám se na tohle. Každopádně lidi, jak jsem říkal. Dnes slavíme rok na mém kanálu. Ježišmarja, to je nahlas, ty kráso. Každopádně, aby měl radost, tak mu tady dám like. Každopádně, ne, nebudeme tady přece reagovat na videa jiných. To se přece nedělá, ne? Každopádně lidi, půjdu se podívat ještě na druhý díl. Teda počkat, ale.
Víte, já si to hele, já to střihnu a potom to ještě zkontroluju. Každopádně lidi, tady mi sice nenapsala žádný komentář, ale dal jsem taky do popisku její kanál, takže lidi, zkoukněte ještě předem tady toho videa, zkoukněte kanál mých kamarádů, protože fakticky mají dobré videa a jsou dobrý. Každopádně lidi, vám zatím ukážu jejich kamarády. Každopádně lidi, tohle je silvestrovský speciál, protože už je 19 a 6 minut, což je teda lidi 7 hodin a 6 minut samozřejmě. A teď vám lidi, každopádně jelikož je to silvestrovský speciál, tak vám lidi ještě ukážu kanály kluků. Nejprve si zkoukneme Davea Mafiana, takže lomeno. Dave Mafian. Každopádně lidi, tohle je můj kamarád Dave Mafian, kterého můžete znát a občas jsme se potkávali, hráli jsme si spolu, jsme dobří kamarádi, že jo, jsme dobří pubertáci a jak můžete vidět, odebírám ho, jak si můžete všimnout, každopádně mu ten odběr dám dolů, ano, chci odhlásit odběr, a ne, lidi, dělám si srandu, to by jsem přece nikdy Davem by Mafianovi nikdy neudělal. Každopádně lidi, zkoukněte jeho kanál a teďko lidi jdeme na Gixera. Lomeno Gixer. Každopádně lidi vždycky mají, počkej, on má oblíbené i moje videa dokonce, Gixer playing. Každopádně lidi, ona se mi asi líbilo tady o to video Gixer. Já partner na koloběžce. Lidi, to mě vždycky hrozně pobavilo, jak jsem lidi natočil, jak mohl lidi, tohle bylo jeho dřívější video, které teďko bohužel smazal, ale aspoň lidi na to budete mít památku. Gixer dělá party na koloběžce, lidi, to bylo moje nejoblíbenější video, protože jsem kešou dal party efekt a hudbu. Sice je to lidi copyright, ale aspoň lidi budete mít konečně nějaké to video, které dávno smazal. Ochodí, slibte mi, že nikdy to nebudete nikomu ukazovat. Já vím, lidi, je to kurňa po kopi. Já vím, lidi, je to hrozný copyright. Ale každopádně lidi, na tady to video vám do popisku je odkaz, pokud se mi samozřejmě bude chtít. Každopádně lidi, pokud se mi bude chtít, tak určitě vám lidi na tady to video dám do popisku odkaz. Každopádně lidi, zkoukněte ještě tady ty mé kamarády, samozřejmě nejvíce zkoukněte Geeksera, Davea Mafiana, teďko lidi jdeme na zeleného Lloyda. Takže zelený Lloyd, tady to je. Sice je slabý, nemá tak tolik odběratelů, ale zase je taky hodnej, protože lidi je to ale taky můj kamarád. Lidi, moje jméno je Lloyd a dneska jsem vlastně ukázat. Farma, tady má farmu kruci písek. Shit, jak řekl prostě shit. Chuck 007 se tam jmenoval, já viděl, ukázka hry. Township, dobře, township. Lidi, to je prostě lidi hustý, každopádně koho odebírá. To si ze mě děláš srandu. Že lidi, on neodebírá ani Davea Mafiana. Nebo počkat, odebírá kanály, počkej, já se lidi podívám. Nejsou žádné související kanály. Lidi, on nás vůbec neodebírá. Lidi, počkat, jsem úplně blbej, nebo má soukromí to a prostě, nebo tak, nebo... No víte co lidi, jelikož má málo odběratelů, tak lidi, jsem se rozhodl, že do popisku jeho kanál nedám a samozřejmě si ho můžete sami vyhledat. Takže lidi, je to úplně, ale úplně jedno. Každopádně lidi, tohle by byl takový bonus. Každopádně lidi, nezapomeňte, že dám do popisku i tady jeho to video, možná. Macho lidi. Pochodě, ještě půjdeme se podívat tady na Gixer říka.
Geeks are playing. Co to tady sakra je, ne, lidi, já to se nebudu dívat na takový kramoviny. Jo, oblíbená. Bože, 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 bože. Počkat, co? Lidi, on nemá videa. Lidi, on vůbec nemá žádný videa. Co? Cože on smazal všechny videa? Hej, tak to není fér. Tak lidi, to končím, konec. Každopádně lidi, přestojí, když Gixer nemá vůbec žádná videa, tak přestojí, tak dám do popisku jeho kanál, protože chci fakticky, abyste ho zkouknuli, protože je to lidi fakt můj oblíbený kamarád. Ty lidi, no to si snad ze mě děláš srandu. Každopádně lidi, ještě předem bych vám chtěl ukázat jednu takovou mrtku. Samozřejmě bych vám chtěl lidi ukázat ještě jednu takovou mrtku hroznou příšernou. Která... Zombie. Chodí, tohle je prostě hrozný. Chodí, tohle je prostě hrozný. Oh, zombie, hezký holky, zombie. Lidi, to je příšerný, fakt. To lidi prostě hrozný. Zombie, hezký holky, zombie. Lidi, to je prostě příšerný. Lidi, to snad není možný. Zombie, hezký holky, zombie. Lidi, to je prostě příšerná písnička, jako mě se vůbec nelíbí, tyjo. Sice se mi líbí k tomu ta hudba, ale nelíbí se mi to, jak tam říká prostě, ale mohl chodit, dám mi dislike, protože fakticky se mi to nelíbí. Sledujte. Zombie, hezky holky, zombie. Lidi, to je prostě lidi hrozný. Neumíš muzikly. Ty jsi viděla můj muzikly profil? Já mám náhodou asi na každém videu 100 like. Dože. Hele kámo, vyřešíme si to po starým. Sorry jo. Mohl chodit ta Esterka. Lže lidi, nemůže mít přece na videu 100 lajků, když má jenom pouze 3 odběratelé. Jak tam může mít 100 lajků, krucinál? To lidi se není možný. Takže lidi, když naposledy vám to pustím a bude konec videa. Zombie, hezký holky, zombie. Konec.